tak já si myslím, že to utkání ukázalo, že se dalo hrát, jako že se vlastně dalo hrát i kombinačně chvílema. Samozřejmě ten terén není jednoduchý a nechcete udělat nějakou zásadní chybu, která může potom rozhodnout o výsledku utkání, ale myslím si, že jsme se s tím nepopasovali úplně špatně. Ofenzivou nemůžu být spokojený, že jsme nedali branku, protože od toho to je. A jako myslím si, že v tom poli to bylo ještě slušný. Byly pasáže, kdy to bylo, bych řekl, velmi dobrý, pak pasáže třeba horší, ale limituje nás prostě to finální řešení, který je naší slabinou a nejenom v tomhle zápase. No. Myslím si, že nám tam prostě několikrát chyběla dobrá finální přihrávka, taková třeba, jak tady dával Tétor první půli Azevedovi do té šance. Myslím si, že tam byly ještě třeba takové dvě, tři situace, kdy to chtělo se tenhle ten balón třeba do kapsy, prostě do toho nejnebezpečnějšího prostoru. My volíme spíš třeba zpětnou přihrávku, která už tak nebezpečná není. A tohle samozřejmě je vždycky na tom hráči a na jeho rozhodnutí v té vteřině té situace. Tak před utkáním možná ten bod třeba pro nás jako nebyl úplně špatný, ale vzhledem k tomu průběhu utkání si myslím, že jsme těch šancí měli víc a že i možná víc ze hry, takže mrzí mě, že jsme prostě tu branku nestřelili, protože když chcete vyhrát, musíte gol dát. Tak defenzivně si myslím, že jsme to zvládli velmi dobře. Už jsem to říkal, myslím si, že důležitý bylo i, že jsme nepustili moc do hry Božka Dočkala a tím pádem proto i ty hráči nahoře samozřejmě nemají takovou podporu zezadu. No, tak Kuzmanovič si myslím, že odehrál dobrý utkání. Chtěli jsme Spartu trošku překvapit, protože si myslím, že ho tam asi nečekali. A Nemanja splnil to, co jsme po něm chtěli, ale samozřejmě už se blížil konec zápasu, chtěli jsme toho trošku šáhnout a po té 70. minuty Sparta začala být trošku nebezpečnější než třeba v tu úvodu druhé půle, takže proto byly tyhle ty změny a i s přihlédnutím třeba k typologii těch hráčů, tak jsme zvolili tyhle ty střídání.